Mnoho rodičů podceňuje osvětlení dětského pokoje. To by ale neměli. Pro nás z hlediska osvětlení je dětský pokoj jak pracovním místem, tak i místem pro spánek. Tudíž by bylo vhodné přizpůsobit prostor tak, abychom byli schopni vytvořit jak pracovní, tak relaxační zónu a tu správně osvětlit. A jak? Pokud si dítě hraje s nějakými kostičkami na zemi, tak je určitě lepší rozsvítit prostor plošně studenou bílou barvou světla. Tato barva se hodí i k psaní domácích úkolů, u stolu za pomocí nějaké stolní lampičky. A večer potřebujeme navodit relaxační atmosféru, tudíž použijeme teplou bílou barvu světla. A pokud se dítě v noci bojí tmy, tak může použít noční režim na stropním svítidle. Stropní svítidlo? Neměl jste na mysli takovou tu malou stolní lampičku, co se strká do zásuvky? Ne, teďko myslím opravdu stropní svítidlo, které má funkci nočního režimu, to znamená, že svítí opravdu slabě. Já z vlastní zkušenosti vím, že tím, jak děti rostou, se jejich potřeby mění. Těm mladším potřebujeme rozsvítit prostor plošně, těm starším stačí osvítit pouze část toho pokoje, jako je například postel nebo stůl. A jakým způsobem? Nebojte se použít stolní stojací lampičky, případně nástěnné lampičky. Jasně, aby vlastně byla velká variabilita, aby si děti mohly mezi sebou kombinovat jednotlivé typy svítidel. Přesně tak. Můj syn hodně času tráví hraním her, jak takové místo osvětlit. Opět můžeme použít stolní lampy, stojací lampy, případně LED pásek za monitor nebo kolem stolu, aby to světlo z toho monitoru nebylo tak ostré. Možností existuje skutečně hodně a nezapomeňte, že osvětlení ovlivňuje psychiku dítěte, tak ho nepodceňte.